Čau, takže já jsem Andy99i, ne, Moxfox, teda ne, jako vždy. Mají tady další, no, ne další, ale tady nemám to, protože já tady mám rovno z kofily, tady kofila mami, já jsem tě vypinkovala, ta kofila, tady něco vidím, že to fakt hovno není, já tady z kofily, že mám rozpuštěný udělám, takže to je hovno. A už jsem si začal video před, abych to ukázal mamce, ale to neuvidím, protože kamera je vybitá, moje druhá pricadlovka a prostě nemám. Takže já si teď přestěhuji do koupelny a udělám si tam hovno, takže teď. Ale přijde. Takže doufám, že se vám tento prank líbil, mám ti tak reakce. A já se s vámi loučím a čusá.